Let's start the party with a bang. Zdravíčky, dobří lidé, vítá vás zpět, Biohazard Joker CZ, tu pokračování na GTA 4. Máme 23.22, 15.11. a rád bych to do půlnoci ještě tenhle ten part udělal. Uvidíme, teď pojedeme zase za Jimmym Pegorinem, nebo jak se jmenuje, no myslím, že jo, Jimmy P, že jo, nebo počkej, jak se jmenuje tenhle ten, já ani nevím, jak to, že nemůžu, co je, co jsem teď zase dělal, když jsem mamačkil F-ko, on něco tam vinčoval kolem dokola. A potom jsem najednou zapískal na taxíka, ve kterým někdo je, a jak jsem tu mašku metnul, ne, na tu zítku. Jo, Jimmy Pegorino se jmenuje. Jimmy Pegorino tady má vilu, jak ten Salvator. Ne ten z Mafie, ale jak Leon Salvatore v tom, v GTA 3, nebo v San Andreas taky byl. Ale jo, je to trošku změněný, no, tohle město, ale jako v podobné části města to je, ta jeho vilka. Co to bylo tohleto za nepříjemné? Ale nemusím mít elegantní oblečení a boty a trhni si nohou. What's up, Mallory? Roman hasn't spoken to you about anything, has he? Nothing about maybe asking me to marry him? I haven't heard anything, but I'm sure it would be a really good thing. Tyjo, to jsi opravdu vybral ten správný čas mi volat. Já tu teď potřebuji si jít jednak na misi, jednak abych ji aktivoval, tak musím se přeměnit jako na slušňáka. Proč musím mít jako dobrý, hezký oblek, nebo nějaký slušivý oblečení, to mě jako snad budou, jako mě pozvou do těch mafiánských řad, nebo co? Jako vytá Joea v Mafii 2. Proč jako musím mít nějaký italiánský oblek? Cognoscenti, teď právě jedeme v italiánském autě, Mamma Mia, Mario Brothers. No a teď mi řekni, kde tady v té prdeli seženou nějaký Perseus oblek, nebo nějaký úkryt, abych tam mohl, no, Pay and Spray, to bude nejlepší, tam fakt nechci do Pay and Spray. Tyhle, to si fakt děláš srandu, teď mám tady schánět obleky. Musím být oblečený slušně, jasně, takže modo, ne? Perseus, jenže tam potřebuju taky nějakýho taxána tady, aby mě tam svez. Tamhle jede nějaký vzadu. Dude, to jsem fakt nevěděl, co mi to tam hraje? Nějaký klasický, nějaký piano klasický mi hrajou do uší. Tak já si tu s dovolením zabavím taxík, no a stejně v něm nikdo nejede, tak co? Tak prosím tě, rychle mě pojď převléct. Ne přímo ty taxikáři, jo, ale já se jedu převléct. Hej, on nenarazil do té lampy. Úspěch. Jež, co je zase? Já v týhle tý... Florian? That's not my name. Bernie, what can I do for you? I need you to come around to my place, Nico. Please, come soon. Jak vyrazil ty dveře jak do salonu, ne, ty vole. Klídek, už tu zbraň schovávám, jo, uklidni se, ty dredaři. Oh my god, tobě by se líbil Bernie. A jak jsem minule udělal to video, minulý bylo s nejvíc misema, tak tohle bude s nejmíň misema, koukám, protože tady neudělám asi ani jednu. Se tady ani nepřevlíknu, ježišmarja, zase tenhle ten kretenský oblek s tím růžovým, žužovým kapesníkem. No třeba tenhle mi jde, já mě už to nezajímá, jestli jsem v oblečení jak kreten. Já už... Thanks for shopping at Perseus. I'm gay, you know. And I'm also vegan. Nevzdávej se taxikáři, nevzdávej se naději, dokud vidíš, jedeme za Jimmym. Když už jsem se oblík do tohohle toho oblečku slušivýho, tak... Tak už chci jít na tu misi, na kterou jsem chtěl jít předtím. No, teď si ho tu zapotím a už to tak slušivý nebude. Proč jenom musíš mít tuhletu vilu v horách, Jimmy Pegorino? Ach jo. Tak už mě to tam pustí. Ty vole boty. To si, ne, to ne. Dobří lidé, já to asi normálně vypnu, tohleto video, já jsem si nepřevlík boty. Tak to ne, tohleto, jako... Já už toho mám dost. Ty vole, no jasný, do toho všeho ještě peky. Mickey Šbírka třeba mi může zavolat. Anyway,
the church in Suffolk today. I'll stop by, man. I'll see you there. Remember to wear a suit, Nico. Can't have you dressed like a bum in the church. No, tady už nejezdí ani žádný taxík, to je paráda, tak mě zase vem do toho Perseusu, abych si mohl vzít ještě nějaký nový líbivý boty, prosím tě. Nevím, proč tam nemůžu jít v těchto těch křuskách, v těchto těch střevících, který jsem si koupil tak pracně. Ach jo, tak jo, takže zase budeme tady hledat náročně, Perseus, prosím tě, práskni do kopyt. No, jasný, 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 furt pořád. What did you think about him? To be honest, I thought this would have happened earlier. Then again, I expect to get a call from the coroner about any one of my brothers every day. You going to be at the funeral? Sure. I'll see you there, Kate. Goodbye. No, vidíš, přilej se do obleku na pohřeb nebo běž do Perseusu. No, dí tam jdu, ne, ty vole. Dí tam jdu do Perseusu. Jo, počkej, tak teď, až se převlíknu, tak automaticky jdu na ten pohřeb, jo? Tak já, chudák, se tu snažím jít na tu misi pro Jimmyho Pegorina, ale ne, oni mi prostě vnutí, abych šel na pohřeb Francise McCreeryho, kterýho jsem samostatně odprásk. Jasný. Je, tak já si nevím, musí třeba tyhle hnědý polobotky, nebo si vemu černý, nebo... No tak tyhle asi ne. Co to je, tohle to za stříbrný jsem nějaký Quicksilver, nebo co? Tyhle třeba. No, běž do kostela, běž do káslu zúčastnit se pohřbu. To je paráda, takže na tu misi s Jimmym nepůjdeme, jak tak koukám. To je prostě furt něco, tady v tom GTAčku se nenudíte. Chtěl jsem jít na tu misi, poprvé jsem tam šel, potřebuješ oblek. Podruhý jsem tam šel, potřebuješ boty. Po třetí si jdu pro oblek, ne? Ne, jdeš na pohřeb. YOLO. Tak mě tam aspoň hoď, prosím tě, když už bude mít tenhle part jenom jednu misi, jak tak koukám, tak prosím tě aspoň, ať to trošku odsype, ta mise. Já jsem minule říkal něco o tom, že mám nějaký štěstí, že jo, v té GTA 4. A nechtěl jsem to zakřiknout. A zakřik jsem to. A tak od nás nečekaně odešel. Víte moc dobře, z čeho to je, ne, hláška. Se tu ukázali všichni Hujerovci, že jo, všichni McCreeryovci tamhle. Tamhle Máňa McCreeryová, že jo. Co to tam hraje za strašidelný ty varhany? Jo, a Jerry vlastně Peky volal, že Jerry je ve vazbě, že jo, teď. Takže ten tu není na pohřbu. Sorry for your loss. I'm not. I'm sorry for Mom. No, to by se neobešlo bez atentátu, že jo, tenhle ten part. Most I ever expected from them was to put flowers on their coffins. You have a strange family. Who doesn't? I don't know. No, teď na tomhle pohřbu naštěstí nikoho nesejmou, ale potom na jedné svatbě, na jedné z ty inkriminované svatbě někoho sejmou už. Hele, proč mám vůbec tohleto, lidi, mám někde raketomet, ne, no a oni už jsou všichni pryč odsud, tak to už mi není k ničemu. Ach jo, kdyby si měl raketomet hned, kdyby se ho vytáhl z toho saka na pohřbu, že jo, Niko, a byl si připravený. Jako by si myslel, že se může tady něco obejít bez toho, že by na tebe zaútočili, že jo. No, vymři. Už se blíží další, hele, tak to možná přece jenom využijem baze raketáka. Tada. A další se blíží. Nemají žádný respekty tady nemají, bum, ty vole, ještě mě přejedou, ne, třeba, teď ještě jdou z uliček, jo, já už jsem se na ně vypotřeboval 3 raketomety a oni ještě furt přichází. To jsem nebyl já, tohleto, to se tam stalo nějak úplně náhodou, ten výbuch, nějaký úplně koincidentální výbuch. Voila, to bylo až podezřelé, rychlý a jednoduchý, no možná protože jsem měl toho baze raketáka, no, po kapsách. Můžu si ještě prosím sebrat pistole, než nastoupíme, jak práskli do kopyt, ne, všichni tady. Já se jim ani nedivím. Tak, pozbírám, co Peří má tady. Jo, my máme tu čest odvést toho zadavatele našich misí, toho skorumpovaného Poldu. Frankie's plot is in the graveyard on Colony Island, Nico. Can we put him in the ground?
Jo, dáme ho do země, Francis. No to si snad tohle to ne. Tak pěkně zase jako vymyš. A sakra, teď nám ještě vyhodili dveře, no tak to bude ještě těžší, než to vypadá do toho lagy. To je paráda, Tome, no to je paráda tohleto, Tome. Vidíš, za to může tvůj bratr Francis, nosí jenom smůlu. Teď mi ještě vypadne z auta tvůj bratr. Peky, ty máš taky rodinku. Já se asi nesmím moc stříhat zatáčky, co? Nebo mi opravdu z toho vyletí ta rakev. Ne, ať mě ty poldové nevidí. Kdy musím jít zrovna jet kolem policejní stanice, no to ne, tohleto. To paráda, jo, neví vůbec, kde je přednost, že jo, tenhle ten. It was a joke. Hell of a fucking time to be making jokes about your dead brother. Tak hlavně teď nevyklopí na poslední chvíli rakev s neboštíkem. I guess you've got enough brothers to hate one of them. Swiftly running out, Nico. Ain't got that many left. Now that Francis is on his way to the graveyard and Gerald is behind bars, all I got left is that. Hlavně opatrně. You've got Katie. I could have fucking guessed you'd bring her up. I was thinking you only kept those hitmen away from the church to protect my sister. I did it all for. Tada. S pomocí boží jsme dostali tělo na hřbitov s rakví. Všichni ve oblecích. Hele, tam je i Jerry, nebo kdo to tam stojí? Jsem si jenom takhle skáknul, ne? Myšlenkově na pohřeb z vězení. No dobře, jednu mi si možná ještě zvládnu. Guys like you don't like cops. Being here, helping us out, I appreciate it. It's not that I don't like cops. You do what you do to get by. Cops are just regular guys trying to survive. Anyway, I'm not here for Francis. I'm here for you and Packy. Like I said, thanks. Give me a call sometime, Nico. Když jsme byli nedávno na rande, co bys si chtěla, prosím tě. No a teď mi ještě ujedou v pohřebácích, paráda. Kdybyste mi dělali někdo třeba svoza zpátky na, aspoň k tomu kostelu, nope. I am a modern pope, já si tu odchytím nejbližší. Tak ho, děkuji vřele. A no, to bude možná těžší. Ježišmarja, my jsme vlastně tady na tom zajebaným ostrůvku, no tak tady asi fakt taxána žádnýho neodchytím. Mohl bych možná zkusit zavolat Romanovi, že jo, a zeptat se ho. A já už vím, čím pojedeme, dobří lidé. Už jsem úplně zapomněl, že tohleto vozidlo existuje. Mé nejoblíbenější, jedno z mých nejoblíbenějších vozidel. Fagotík malej. Malej Fagio. Jo. Starý dobrý, to musím normálně uronit slzu nostalgie z Vice City, tohleto. Ten první okamžik, když prostě jsem hrál Vice City, že jo, a tam prostě ten skútřík malej, ha, to bylo něco neskutečného. No paráda, teď tu jede 4 taxíky za sebou, 5 dokonce. Jen tak, aby se nechumelilo, že jo, tak si vezmu třeba tebe, ty seš prázdnej. Tak a za kým si zajedeme, tak teď už si možná konečně zajedeme pro misi pro Jima Pegorina, když už pán Bůh dá. No, jak jinak taky. Hey, Jerry. I heard you've been locked up. I'm sorry to hear that. We gotta discuss something. I put you on the visitors list here. You come down. Tak on nám bude dávat ještě mise z vězení. Ten vykutálený rošťák. A co nám bude chtít tenhle ten kurfiř, tak důležitýho, tak formálního, že musíme být oblečený, tak nevadí, že tam přijdu s devítkou v ruce? Yeah. I'm here to see Mr. Pegorino. Well. I didn't think you were here to sell me insurance. So, you here to work for him, shoot him, or arrest him. Or maybe all three. It's okay, Mrs. B. I'll deal with this. Yeah, I'm in a life-threatening situation and I'm having a conversation here. He could have killed me. You're useless. Organized crime, my ass. With guys like you, no wonder this organization is doing so wonderfully. You, Nick? Come on. Okay, Nick. Peg. What? Someone for you. Oh yeah. Yeah, nigga. I don't think so. Ah. I mean, who knows? Exactly. I mean, we can pretty much guarantee you were followed. The question is, did you know about it? And right now,
I don't know the answer to that question. But to be honest, I don't really care neither. I know enough about you, your cousin, your friends. I know a lot of people around you end up in jail. Some maybe. But that's the same all over town. This is a dying game. I don't understand. I mean, I'm gonna ask you to deal with a problem. And you're gonna deal with it. Promiňte, já si musím na tuhletu ukázku dát Skittles. I ain't doing nothing. Yes, okay. So what's the problem? We'll get to that. Anthony! Yo! Did Phil call? Yo! Yeah, boss. Ray called. Of course he did. I wonder, is it better to have a talented snake or a stoical lion who's gonna be cut down in his prime? I don't know. What do you think? I don't understand what you're talking about. You do. But I ain't gonna push. Anthony, get in here! Boss? Antonín veze knín. Veze káču na dragaču, posadí za komín. Here's what the plan is. Me and two of my guys gonna meet with a couple of boys from the Pavano family. I need these guys if we're ever gonna be taken serious. You know, get on the commission. Now the thing is, these guys ain't, shall we say, shown us the appropriate respect in the past. I want you to run security. Keep an eye on things, because they won't be looking out for you. Ah, here they are. It's either them or the cops. It's them. They're outside. Looks like Ray's here, too. I know it's them. God, give me strength. I'll be out in a minute. Look after Ray till I get back. Počkej, postarej se o Ray. What are you doing? He's busy. Hey, Nico. Boss, salve. Get up. I'm sorry, boss. This guy's everywhere like a freaking cockroach or something, huh? In a good way. Ray, you and me is gonna talk. The boss has got business. Yeah. Je jako šváb v dobrým slova smyslu. To nevím, jaký je dobrý slova smyslu šváb. You boys have fun. Co mu to přines za čerdíka v krabičce? Na nějakou lahodnou C4-ku? Na co teď po mně chtějí? Nastup do Pegorinova, no jasný, a hlavně, že jsou všichni oblíkají jako vagabundi, ale já musím být v obleku, že jo, na tuhletu misi. Rozumím tomu moc dobře, týhle hře. Co nenechávej... Tak to já můžu za to, že má jako nějakou skoliózu, nebo co to má jako... Jak se jmenuje to s těma, když máte, když nemůžete chodit normálně. Jo, to je uřízlá noha vlastně. Co to má za padák? Co si snad někam zaskočí na pivo, nebo co? Z letadla. Co si vůbec jako nerozumím. Já ničemu tady v té hře nerozumím. Pane bože. Dej mi sílu jako panu Pegorinovi. No dobrý. To bych nechtěl dělat znovu. Ale ne, tohle je docela jako, ty vole, ale dlouhá mise, tam musíme vystřílet, no to je dobrý, a tak já jsem myslel, že je, tak to jsem si zase něco vybral. Tohle je mise na samostatný part, a ne jakože tu budu. No ještě jedeme takový kilometr za nima. Business on this side of the West River. They also control a few bookies. I don't mind them taking a bite. I don't even make them give me a taste. Hopefully they're gonna respect that when it comes time to ask them for a favor. You can't be too confident if you've got me here. Your insurance. I'm the captain of this ship because I look at every possibility. To bude ta zajebaná přestřelka ve skladišti, tohle to, a já na to nejsem psychicky ani fyzicky připravený. Fyzicky už tu jako usínám za tím mikrofonem, takže mám jenom prostě v oči, že bych potřeboval si trošku dát nějakého kokeše nebo nějakého speedu, abych to mohl udělat, a jako psychicky na to taky nejsem připravený úplně. To bude trošku zase delší tenhle ten part. Co to je tady za minivan? Je, už je to tady. Už je to tady. Tak, parkingnu tu like a boss.
A teď jsem měl vždycky hrozný problémy najít cestu nahoru do té budovy. Díky, já už jsem si sice nakoupil snajperku asi s 50 nábojem, ale klidně mi jdej. Teď budu ještě hezkou hodinku hledat vchod do té budovy. Jak je mým zvykem. No počkej, já už jsem u něj tady nasměrovaný, aha, já jsem vždycky začal běžet jiným směrem, tak to jsou hodný, že mě nasměrovali, možná se to ještě ta hra pamatuje, že minule jsem se tu motal jak špína v kýblu. A tady je taky nějaká bouchačka, tak já si ji takhle s dovolením znárodním. Minule jsem se tu opravdu motal jak naviják. Opravdu ničeho jsem nedosáhl, až potom po hodině jsem si uvědomil, že jsem taky byl k tomu natočený. No, výborně. Tady vysklený mříže. Prostě hlavní boss tam jde s tím padákem, ne? Dostal zlatý padák. No počkej, dohlíže na Pegorina, ono už mě to hodilo do té role snajpera. Jsem z toho ani nevšiml. Tak. To by nebylo, aby se něco neposralo. Myslíte si dobří lidé, že tohle je mise, kde prostě jenom jedete a máte snajperku a nestřílíte a potom ho v pohodě tady starýho pána odvezete zpátky? Ne. Jestli si to myslíte, tak neznáte prostě videohry. Neznáte. No dobrý. A počkej, oni mi teď dělali nějakou tunější snajperku, nějakou automatickou. Pác boh, no tak vymři. Tak jako co to je tohleto za vyhejbání se kulkáme Matrix? Zachraň Pegorina. Jo, tak mám už jít za ním? Doufám teda, když tam teď půjdu, tak doufám, že nezařve. Baklažán. Se trošku proběhneme zase po schodech, že jo, nahoru a dolů. Nevím, proč jsem ho nemohl krejt úplně z jiného místa. Je, jdu já vůbec dobře, není tu náhodou nějaká slepá, ne, tady jdu dobře. Holy fucking shit, co tu na mě ušili za boudičky. No, zachraň Pegorina, když on jde úplně na druhou stranu, kdyby ten blbec aspoň šel na tu stranu, kde jsem já, že jo, jak si pamatuje. Snad si pamatuje, do který budovy mě poslal, ne? Snad si nemyslí, že jsem na druhé straně. Braaa. God bless this city. Kdo tu po mě valí, jo, tady? Tady má někdo hedge a tady má někdo problém s placím skurvenýho holičů. Tak ještě tady někdo za rožkem. Vemu si asi broku. Udělám s váma krátkej proces. Ale radši si teď, co už si tu valí šunky, ne, hlavní šéf. Jo, ty sakra, slepák, to znám. No, teď ho musíme ještě odšoférovat pryč. Pěkně se to tam vyrendrovalo, veškerý kulisy. Jo, teď je vlastně pronásledujem. Já myslel, že máme jako... Běž vzít Pegorinovo zboží od Pava, můžu jim prostřelit třeba kola? Jenom malinko prostřelit kola, nic víc po nich nechci. Co mi tu ještě někdo dělá? No to je dobrý, no, tady mě povozí po celým tomhle táboře jejich. Já myslím, že... Počkej, já jsem jim prostřelil kolo. Ono je to vůbec nějak neovlivní, ono je to tu prostě skriptovaný, že tady jakmile... No, tady samozřejmě autíčka projedou, autíčka na dálkový ovládání. Já i když jim tu prostřelím kolo, tak ono se s nima stejně nic nestane, jo. Oni prostě jedou úplně nepostiženi žádnou smůlou, že jo. Koukněte se na to, jo. Já mít takhle prostřelený 4 kola, jo, tak už nikam nejedu. Kdybych jim jeho pronásovala policii, tak už nikam nejedu, že jo. Tyhle ty si v pohodě valí dál, koukejte ty iskry. To je nějaký nevinný, já myslel, že to byl taky jeden z jejich gangu. No, by převzít Pegorinovo zboží, oni si tu totiž mají takhle skriptovaně vysekat. Tak, teď zaplatíte, baklažáni. Jak to, že ještě neležíš? Tak.
A máme padák my. Už jsme dostali zlatý padák. Tak a co pa teď? Počkej, ale toho asi nesmíme teď převrátit, že jo? On asi nevystoupí jen tak z tohohle auta. Má to, jestli tohle auto nějak oblíbil moc. Z poznávačka Liberty City. Even if it don't in Algonquin, they better not think of crossing that West River and not looking over there. Oh, to si děláte prdel. Bad about Marco and Pete. Marco and Pete? Oh yeah, those guys didn't make it, did they? Well, too fucking bad. They knew what they were signed on for. Tam ještě se někdo snaží, ne? To teď jedeme kolem toho skladiště a on tam furt ještě je někdo živej, ne? Z těch, který jsem nevybil. Tak si tam teď budou žít spokojeně na věky věkův. To mi vyšlo akorát to pitíčko a tady ten kopec mě asi zabije a můj motor taky. And they're too smart to get themselves clipped. Ray was nothing to me until he started earning big and sticking his nose in places it didn't belong. Rats seem to get everywhere you don't want them to be. The only way you know is by finding their shit all over the place in the morning. Phil's different. He's been my man for a while. I mean, how much can I do with a guy who ain't a full Italian? He's 90% Irish. It don't do too well for the reputation of us Pagarinos having St. Patrick that high up in our organization. You see the respect we're getting out on the street? Jesus! We better not. Já myslel, že vylítnu z toho předního okýnka. Jsem myslel možná, že i pan Jimmy Pegorino vylítne z toho čelního skla. To je takový čelní náraz. Ale dobrá zpráva je, že už to máme skoro za sebou, tak to radši to teď už nepodělat, žádnou koninou, jako je mým zvykem. Ale teď zase musím říct a zase doufám, že to nezakřiknu. Popatrně takhle přes ten trávník známe své lidi a tyhle ty vše, třeba mafii, že jo, jak vždycky najedu na obrubník a rozsekám to najednou. Docela mám v GTA 40 kliku. I když má tenhle part už asi 30 minut zanedlouho, tak i tak jsem měl docela kliku. Neříkám nic. Asi byste si měl dojít k doktorovi, jako to prostě vám chybí asi půlka žaludku. Má takhle díru, ne, takhle uprostřed těla, ale to je jenom taková malá rada. Od prostého balíka. Don't care. I took some photos, but yeah. How you doing now anyway? You leave that bitch? You could say I cut some ties. Meet me at the garage off Silicon Street at the northeast. Nebudeš to chtít hned teď, abych tam šel. Dámy a páni, tak tenhle part už určitě bude mít půl hodiny, no už je pěkně půlnoc, že jo, akorát. Jsem rád, že mi teď ještě Jeff, starý dobrák Jeff, to byl ten Lojza, kterýmu jsme stalkovali tu manželku. Nebo mám aspoň takový pocit. Ty někoho snad vezeš, nebo proč nezastavuješ, jo, veze někoho, ale to se rázem změní. Tak, vystupovat, lady. Já tu mám ještě nějaký job pro pana Jeffa, a.k.a. radioaktivního Lojzu. Už jsem to mohl ukončit ten part v pohodě, ne? Já jsem takový dobrák, že musím tady pomoct příteli, že jo, ještě. Ach jo. Tak, co ode mě chceš teď? Co je zase? To je mě někdy dole tady? Ty mě tam bude chtít nějak zdrogovat a pak bude chtít moji ledvinu, ne? Nebo co? Doufám, že to není past nějaká. Dobrý den. Hey, what's going on? Yeah. I got a bit of a problem. A bit of a big fucking problem. What's going on? Koho si zabil? Jeff really did it this time. Jeff went too far. Ten nejhorší, jak vždycky začnou tyhle ty psychopati o sobě mluvit ve třetí osobě, že jo, tak víte, že je něco špatně. Spadla na nůž 8krát. A 50krát, jo, padla na nůž, aha. Who's laughing now, bitch? Huh? Not you. You're fucking dead whore. Hey, buddy. Whoa, calm down. Fuck you. Chtěl ještě střelit, ne, to tělo. Get rid of her and get rid of the car. Ty vole, že já jsem se vůbec
povolil mu pomáhat předtím. To je správný kámoš, no, Jeff, ten jako správný kolega do hospody. Zavez auto do volna, kde je tiché místo, najít s ním do vody. No, jakože policajti po mně asi půjdou jako fest, neříkám nic. Jakmile to tam uvidí jedno policejní očko, to zmerčí tohleto auto a asi po mně jakože jdou hodně moc. To mi připomíná odvez auto, tu misi z mafie, ne? Odvez tohle zakrvavený auto, ve kterým se honili, nebo ne, to vlastně nebylo zakrvavený, že to bylo jiná mise, ale odvez tohle auto, ve kterým se honili moji kamarádi s policajtama, že jo, odvez ho k útesu za městem a schoď ho do moře. Tak, jenom ať nepotkám žádný policajty, ne, policajty přede mnou. No to je to snad ne, tohleto, už jsem tam byl. Já jsem něco mluvil o tom, že mám štěstí, že jo, v GTA 4. Já jsem mluvil něco, jako mám takový pocit, že jsem kdysi klevetil něco o štěstí, že jo. Já to musím vždycky zakřiknout. Už nikdy nebudu říkat, že mám v nějaký hře štěstí. Už nikdy to říkat nebudu. Tak já jedu, ale tamhle zase jedou Poldové, takže já vystoupím, nechám je projet. Teď je nechám prostě projet, já nebudu v autě a oni mě neuvidí. Nebo neuvidí, to jim bude jedno potom. Tak, oni projedou prostě, ale nebudou podezírat mě, nepůjdou po mně. Tak, i projeli pryč, výborně. Já si takhle zase pijánko nastoupím. Oni se vůbec nezajímají o tu mrtvolu, že je v autě, že by to šli vyšetřovat. Ne, oni se zajímají o to, že já vezu tu mrtvolu v autě. To je to důležitý pro ně. Kamera už mi vypla, koukám. To je na jednu stranu i dobře. Tak, prosím tě. Jo, vyskočím za jízdy z vozidla, no. Jak by ne. Jak by smet. No, přímo do vody skočím, to je vůl. No, prosím tě, hlavně se neutop. Jak tě známe. Já myslím, že tady je nějaká mělčina, jak tam chvilku stál v té vodě. Oukily doukily. Tělo úspěšně zmizelo, doufám, že mi teď nebude nikdo volat. A stejně mi zavolá, že jak je hrozně vděčný, že jo, že mu pomáháme. Tomu psychopatovi. Jsou nejlepší tyhle ty typy. Prosím tě, stolkuj moji manželku, prosím tě, nech zmizet tělo mojí manželky. Prosím tě, kde jsi? Myslím, že si s tebou musím něco vyřídit. Prosím tě, už mě nikdy nevolej, jo? Není zač, vymaž si prosím tě tohle číslo. Já první, co bych udělal, je, že bych se zbavil tohohle toho čísla, kdybych potkal. No, samozřejmě nějaká zprávička, že jo. Niko, zavolej mi, pokud potřebuješ, já nepotřebuju prachy, opravdu. Počkej, ale ten taxík jsem chtěl, já jsem vůl. Já se potřebuju, ale to je jedno, dobrý lidé, já už to tu stejně ukonču. Něco si pokácený značky. Já už to tu stejně ukonču, takže arrivederci, dobří lidé, pokud se vám tato partitura líbila, víte, co máte dělat, dávejte lajky, pište komenty, dávejte odběry a co bych řekl než papa? Dobrou noc a pozdravujte. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.